To bude zápas o titul profesionální mistr Evropy asociace WFCA, tedy World Full Combat Association. Pravidla a logistika tohoto zápasu je taková, že tejpy hráčů nebo tejpy obou dvou boxerů rozhodčí vzadu v backstage poznačili, přímo podepsali. Oba dva boxeři nastoupí pouze v tejpech bez rukavic a rukavice si budou nandávat až přímo tady v ringu, aby bylo dostáno regulí právě FCA. Dámy a pánové, poprosím vás, abyste upřeli zraky na naše ringerus, které právě teďko přinášejí pás pro nového mistra Evropy asociace WFCA. Nastupuje holandský reprezentant týmu Colosseum. Brian Gauss! Jeho soupeřem v protilehlém rohu, tedy v rohu červeném, a teď bych vás opět poprosil o podporu pro českého reprezentanta, konkrétně reprezentanta týmu Hanumanji Praha, Luboš Raušek! Je to jak nic, to totiž neváží víc, je to něco jak nechtěný křív. Já jsem myslel, je to jak se co ráno rozpustil, nic není dostal cíl, aby ses nepopustil. Povím mi přání, a všechno vymání. Český reprezentant ringu Luboš Raušek! Dámy a pánové, vyslechneme si národní hymnu Holandska.
republiky. Dovolte mi, abych před tímto titulovým zápasem, poprvé v historii opět zápasem o titul profesionálního mistra Evropy, abych poděkoval lidem, kteří mají přímou zásluhu na to, že tento gala večer souboj titánů se koná, že se koná takto skvěle. Samozřejmě v první řadě děkuji duchovnímu otci celé myšlenky souboje titánů, panu Markovi Kajglovi. Děkujeme, dobrý večer. Poděkování patří pochopitelně i sportovnímu řediteli turnaje souboje titánů, panu Petru Otychovi. Petře, dobrý večer a děkujeme. Rád bych také poděkoval řediteli celého gala večera souboje titánů 2014 a tímto ředitelem je pan Martin Lev. Dobrý večer. Určitě děkujeme taktéž programovému řediteli, který má na starosti celou show a večer gala večer jako takový, a tím je Jiří Pěč. Děkujeme. No a pochopitelně děkujeme vám, divákům, protože bez vás by to nebyl ten správný hnací motor. Bez vás, bez diváků, by souboj titánů samozřejmě nemohl existovat a nemohl by být. Takže prosím, dámy a pánové, vážení diváci, potlesky pro vás. I dneska jste skvělí. I dneska je radost a nespátný. Před námi je tedy zápas profesionální titul mistra Evropy. Boxujeme v K1, váhová kategorie je nad 95 kg a boxujeme na 5x3 minuty. Borci nastupovali do ringu pouze v tapech, které byly poznačené, tedy podepsané od rozhodčích už backstage. Rukavice si směli podle pravidel nasadit až tady v ringu. Přijímají závěrečné instrukce od hlavního rozhodčího tohoto zápasu a zároveň supervisora celého večera, zástupce světového zástupce asociace PFC Rick Cody. Dámy a pánové, Nic!
Pojď, Lubo, pojď! No, tak žáš, je to. Zápas toho letí, ty vole. Je to takhle rybí. A u nás 8 život, která kůže se... Lubo, pojď! Ukáž mu, kde je doma! Ukáž, byl mu titul na rofiče. Není špatný. Pojď, Lubi, v klidu, v klidu! Oh. Neper se s ním! Tohle bylo hovno. Klidu! Dobře rozhodčí. Pojď! Dobrý gol. Tak skončilo první kolo zápasu o titul profesionálního mistra Evropy mezi Brianem Rosem a Lubošem Naušerem. Borec v červeném rohu. Luboš Naušer, 32 let, reprezentuje Hanwha Gym Praha, váží 102 kg, měří 197 cm, 37 zápasů v ringu, 30 vítězství, z toho 18krát KO. Dámy a pánové, prosím o potlesk a o povzbuzení pro českého reprezentanta Luboš Naušer. Tak rozhodčí odevzdávají výsledky po každém kole. Po každém kole se bojuje. Coach is out. Sekundanti z ringu. Druhé kolo. Luboš! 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 Luboš!
Rozstřeluje strašně. Luboši, pojď! Pojď! Bij ho! Dobře. Máme za sebou prvního titulového zápasu o titul profesionálního mistra Evropy. Rozhodčí opět obojují toto kolo po každém kole. Rozhodčí posílají své hodnocení přes ringového rozhodčího sem k hlavnímu rozhodčímu Filipu Věďovskému. Sledujte borce v rohu modré. 27letý Brian reprezentuje tým The Colossal. Je to holandský reprezentant, váží 107 kg, měří 188 cm. V ringu má za sebou 62 zápasů, 45 vítězství, 28 KO. To je vizitka borce, který modré rohu čeká na třetí kolo titulového zápasu mistra Evropy asociace BFCA Brian Jones. Sekundanti z ringu Kočesál. Třetí kolo. Lubo, sundej ho! Pojď, Luboši, pojď! Pustil jsem ho. Lubi, začni a sundej ho! Sundej ho! Ať nekopá, sundej ho!
Koukej si ho! Nevadí, pojď! Pojď, Lubi! No! Na hulo! Pojď, vydejkej, vydejkej! Skončilo třetí kolo titulového zápasu mezi Brianem Jonesem a Lubošem Rošem. Chtěl bych, abyste věděli, že partnerem souboje titánů je společnost CET21 a vy budete moci na programech Nova Sport a TV Fanda sledovat záznam ze zápasu souboje titánů 2014. Děkujeme společnosti CET21 a vy sledujete programy Nova Sport a TV Fanda, kde uvidíte záznam ze zápasu souboje titánů 2014. Opět arbitři rozhodčí pan Matoušek, Zuzana Matoušková a Honza Šofra poslali sem Filipu Minického přes hlavního rozhodčího svůj verdikt na třetím kolem. Každé kolo se boduje zvlášť. Před námi je předposlední kolo tohoto zápasu. I pauzy v tomto zápase jsou delší, nikoli minutu, ale minutu a půl. Vše je v regulích titulového zápasu profesionálního mistra Evropy asociace PFCA. Sekundantní z ringu, Koučica. Čtvrté kolo. Petička. Jdu pivečko, prosím. Romanci, pojď! Pojď! Kde jsi byl, Filip? Práskat zase? Karlose? Jeden lož? Jeden lož? Bož! Bož! Bož!
Tak zápas skončil. Určitě tušíte, ale oba dva borci určitě zaslouží váš potles. Holandský reprezentant Brian Dost a český reprezentant Luboš Schaucher. Počkáme se tady ještě na výrok rozhodčích. Každé kolo se bodovalo zvlášť, to znamená hlavní rozhodčí Filip Kyňovský teď musí spočítat jednotlivé body za jednotlivá kola.